Stravíčko, vítejte zpátky u mého Let's Play na Fear 2 Project Origin. Takže v minulém díle jsme vlezli do tunelu štěstí, potkali jsme dalšího kolegu z týmu, seržanta Foxe, který ovšem nepřežil moc dlouho. Dozvěděli jsme se něco o původu rychlonožků a podařilo se nám dostat ven z podzemního komplexu. Nebo to aspoň tvrdí hra, protože tak trošku jsme ještě pořád v podzemí, ale měli jsme menší pokrok. Jo, sakra. Nic moc, teda práci, chlapci. Co si po někoho všimnul? Fuck. Nebyl asi spokojený se svým hodem. Oh, co je, vole? Co děje? Check in, check this out, bitch. Ha. Tak jo. Kde je tady naživu, sakra, ještě? Ještě to háje. Předpokládám, že vás nebude nekonečno. No. Tady máš pomoc. Tak jo. Běž pryč. Já se potřebuji dostat někam. Co vlastně za úkoly? Spoj se s poručíkem, najdi způsob, jak se dostat v vnější oblasti. Tohle je vnější oblast. Kdyby to byl řek. Že tady je něco dole. Ne? A to je neprůchozí? Sakra, tu jsem přišel. Tady jsem byl. Že tam asi budu muset jít, takže se dřív podívám se. Asi vede do jisto stejného místa. A, dobrý. No vejde, se hodí. No takže seržant Fox, chudák. Otec 7leté holky. Taky ten nepřežil. No, Alma možná vlastně i... Možná proto ho zabila Alma. Že vás možná i opravdu připomínala jeho otce. Možná záviděla té holce, že měla normálního tátu. Chudák. Pro všechny týmy. Z důvodu obav o zabezpečení ve vnější testovací oblasti byl uspíšen rozvrh detonací. Ty hned evakuujte komplex. Sakré. To není dobrý. Asi. Tak jsem evakuoval trošku rychleji. Aspoň nemusí běhat. Oh. Sakra, evakuujte a neotravujte. Máte normální přímé rozkazy a zdržujete se blbostma? Tady. Jsem neškodnej. No ty vole. Tahle ta část, myslím, ty části, které si pamatuju, tohle si bohužel pamatuju, jsou většinou takové, že nejsou úplně příjemné. Šokový, byl šokový granát, nebo co? Ne, že bych věděl, jak ho použít. A šokový, tříštivý a zápalný. Myslím, že si necháme tříštivé. Pro, nebo, a jo, zkusíme zápalné. Tady bude nějaká asi přestřelka. Ne, že by to bylo novinka úplně, a sakra, uložení. Jo, přesně. No, takže tohle bude další. A myslím, že hned potom, jak slezu tady z toho žebříku, tak to začne. Furt se dá vrátit zpátky aspoň. Prdele. Samozřejmě. Co? Kam jdou? Našli, všimli si nějakého nebezpečí. Mě naštěstí nepovažují za nebezpečí. Zapomněli na Becketa. Tak jo. Kyblíky jsou neškodné. Tak pojďte, hajzlové, já vím, že to nebude všechno. Aha. No, nejlepší asi bude se vrátit. No, uvidíme, jestli si potřeba to nebude tak hrozný. Ne! Pryč, pryč. To je nějaká zrada. Jdu nahoru. Kde jste? Co je? Tohle bude velmi zajímavé na tuhle obtížnost. Aha, já jsem něco zapomněl spustit asi. Prdele. Tak jo, jdeme na to. Zajímavý. Nebo tam mám zvlíst? No ne. Tak jo. Prdele s váma. Máš zapálný granát, hajzle.
Fire in the hole. Freak out, je zatracení. Jsem byl já, to byl jenom větříček. Ne. Ne. Sakra, to zpomalování je takové matoucí poněkud. A tak další. Jo. Yeah. No tak. Tak sakra, co je? Já jsem, teď jsem docela kvalitně paranoidní z tohle. Tohle mi nedělá radost z nějakého důvodu. Z toho má nějaký hlubší důvod. A, tady funguje úplně. Pojďte. A, z tohle. Jak si dveře tady jsou, aha. Do pekla půjdeš. Prdele, to nedělá nic. Tak pojď. No tak. Dobrý. Takže. Možná to zbytečně moc... ten nový? Sakra, nový. Trošku to komplikuju možná, takže zahodíme pistoli. Zase, že... takže není tady neomezené množství, dobře. Stalo se, že tady je neomezené množství zbraní, jakože, které může mít u sebe naraz, ale ne asi. Takže... útočná puška. To mělo být minimálně rychle trošku silnější. Jsem něco obešel. Po ne? Je trošku... podívám ještě zpátky, jestli to mi tam něco neuniklo. No, takže je tady docela dost zbraní, jako, které může mít zároveň u sebe. Ale... třeba v Doomu to samozřejmě bylo víc. No, Half-Life Way. Jo, nevím, co je lepší systém, toho je realističtější. A je to docela v pohodě. Tak co? Ještě nebudu používat, lidi. A sakra. Je to vzalo. A ukládání. No, takže jsem byl opravdu paranoidní, zbytečně. Ne. Sakrý. Nažil se ohně. A to asi nebude fungovat, co? Ne. Ty vole. A dobrý. Ne, hořím. Není úplně dobrý. Ne. Kde je voda? Musím se svalit na zem a kutálet se. Asi víc. Až dvisí. Takže tohle jsou nějací obrněnci. To se ani neuvědomil. Jsem si, že to bylo jenom, to jsou jenom ti plameňáci, ale asi ne. Začíná mi chybět ta část s rychlonožkama. Klasicky. Ne. Tak. Dobrý. Tohle bych asi zvládl i bez zpomalování. Ale není až tak velká přesila, je to takové. Postupně přibývají, což oceňuju. Vím, že když jsem hrál poprvé na normální obtížnost, tak to bylo. Ještě tady bude něco těžšího. Tohle je docela... člověk musí dávat dost pozor. Tohle co je? Dobrý. Hlavní se dostat k dalšímu checkpointu a uvidíme. Sakra. Využijeme našeho zpomalovače. Trošku. Pojď sem, ajzle. Ne, vole, co je? No, tak tenhle samopal se mi zdá dost podobný jako ten předchozí. Ne. Tak jo, měl bych asi chvilku nechat ten zpomalovač dobít. Asi. Tyjo, a docela dost nábojů to má. Počkat, to je ten starý samopal. Aha, jo. Tohle jsem vypotřeboval už, aha, tak jo. Tady hodnotím samopal, který ani nedržím v ruce. Vole. Až věsí. To někdo dělá jogu? Power jogu? Zase jednou. No tak, seš, tam seš někde schovaný. Dobrý. Možná měl by se podívat, jestli z toho velkého něco nespadlo.
jsem asi vzal. To je jenom ten plamenomet vlastně, a ten jsem ještě nepoužil. Možná bych ho mohl vyzkoušet, ale to je spíš na ty mutanty, bych řekl. Takže uvidíme. Sakra. Jeskyně teda... No a vidět, že to je trošku zastaralý. Není to tak pěkné jako v hře Dear Esther? Tam to bylo založené přímo na tom. No, ty jeskyně byly to. Prostě nemělo konkurenci. Myslím, že žádná hra nemá konkurenci. V tom. Wow. Ani v epizodě 2, Half-Life 2. To nebylo, to, jako bylo to lepší než tohle. Ale tady, tohle není zásadní, jako, pro tuhle horu. Asi? Ne. Seš. Dobrý. Frach, nech toho. Ne. Sakra, to zpomalování by mělo být nějak líp, jakože označené, že je spuštěné. Třeba změnit barvu obrazovky celé. Vždycky to omylem vypnu. Tak jo. Už to je to sakra. To je nějaká zrada tady. Určitě. Dobrý. Tam už nemusím. Ty odsaď se fakt docela rád dostanu. Nebo že mi neunikly nějaké ty zprávy. Docela užitečné. Vždycky se do... No já jsem tak nějak zapomněl všechno, takže... Oh, to nevypadá dobře. Ale bude blbý. To, že přestala hudba. To znamená nějakou zradu. Takže já už jsem tak paranoidní, že mě všechno připadá jako zrada, takže... Jdeme pryč. To je zrada taky. Jo, dobrý. A i to uložení je zrada, protože teď to začne zase od začátku celý. Pryč, rychle. Se objeví nějaký miláček. Hajdléren. Tomu bych věřil. Oh. To ale neznamená, že to chci. Ne. Bonus, jo? Ten, kdo mě zabije? Ty vole. Než to je celá armáda. Sakra, kam se to hodil, vole. Ne. Tam si to sežer, to je hezký. Velký ohňostroj. Nějaký achievement. To vyjde. A ještě jeden, hehe. Hop. No, jen si vemte. Jaký to je? Už je vám teplo? Tak jo. Přežili jsme zase 5 vteřin. Tohle nebudem používat, se budem šetřit. Asi. Tak co, dostanu taky bonus, když se všechny zabiju? Se budem muset požádat potom. Dobrý. A počkat, kde jsem byl? O co jsem přišel, ne? Proč si to... Tak jo. Tak jo, hop. Ještě jednou, tady jsem něco viděl, ne? Tady naštěstí nemusím rozbíjet krabice, kdybych... Black Mace se tím docela kvalitně zdržuju, takže aspoň trošku to můžu urychlit. V všech krabicích předpokládám, že tam nic není úplně. Najednou mám zásobu lékárniček. Nepoužitých. No a většinou, když mě už střílejí, tak to většinou tak rychlí, že ani nemám šanci tu lékárničku použít. Takže já ve výsledku nepoužiju vůbec, že jsem buď mrtvej nebo živej. Že bez toho brnění jsem namydlenej poněkud. A jsem skočit? Ty vole, se tam dá skočit. Ukaž. Co to za kraje? Je tady něco? Nebo sem? Ty vole, to mě bude mrzet. Ježíš Maria. Ach jo. Kde to je uložený? Proč jste mi dali tu možnost? Tak rychle.
No, myslím, že moje záliba v skákání do děrně bude stát život asi hodně. Já se divím, že mě to vůbec dali tu možnost tam skočit, když tam vůbec nic není. A nevím, proč mě zabilo to. No, nevím. Myslím, že to nemuselo zabíjet až tak. Nedával úplně smysl. Jsem trošku moc náročný. Spotřebitel? Ne. To je naštěstí, všichni mají ty tanky plynové na zádech. Zajímavá strategie. Ne. Jo, na čase si použít jiný granát. Vole. A se tam vybuchnou sami. Si. A žer se. Fire in the hole. Tak. Skrytě nic nedělá? Ten má brokovnici. No, brokovnice na dálku tady opravdu není účinná, takže... Proč ne? Ať si ho klidně používají všichni. No a... Oheň pálí, to jsme se taky přesvědčili. Že musíme nějak zlikvidovat, vole, nech toho. Nějak vypnout. Ale jak? Tímhle? No asi nebude. Možná bych se měl obětovat kvůli tomu. Možná, až se to uloží. Ale tady nic není, že ne? No, to bude asi součást něčeho, možná. Uvidíme. Jsem slyšel jakýsi hlas. Jsem se, že to nějaká zombie, ale asi ne. Ne. Ne, vole. Do kolena. Štví si. A tady se zdá, že je ten ventil. Oh, vole. Jsi nějaký chytří, ne? Co ještě nestalo? Že by to obešli. V prvním víru to dali furt, to bylo strašný. Člověk nemohl... Vždycky musel... se dívat do všech stran. Tam zrovna nikdo není. To neobíhá, to byla jejich oblíbená taktika. Strašný. Je to... Tahle ty taktiky, jejich taktiky teď jsou jednodušší trošku. Počkat. A ukáž. Projekt Origin. Hodnotící zpráva o Paxtonu Fetlovi. Stáří subjektu 10 let. Tyjo. Následná hodnotící zpráva. Subjekt si na synchronicitu vědomě nevzpomíná. Ačkoliv si v posledních 3 letech opakovaně stěžoval, že ho trápí noční můry. Včetně snů o násilí páchaném na lidech, jejíž popis všeobecně sedí na vědce, které Fetl nebo jím ovládaní vojáci replika pozabíjeli během incidentu. Když je tázán, spojuje si tyto představy s něčím, co viděl v televizi nebo na výcvikovém videu. Sám v těchto nočních můrách nefiguruje, s jednou důležitou výjimkou. Před 2 měsíci se mu zdálo o požírači, který se dozvěděl jeho tajemství. Na vlastní incident se však nepamatuje. Závěr. V současné době není důvod k obavám z opakovaného výskytu. Tím spíše teď, když byl ukončen projekt Origin a práce s Almou Vejdovou. Doporučuji další následné hodnocení za 24 měsíců. Tady zmiňují synchronicitu, což je jakási událost, která souvisí s tím, že Alma, která byla už v té době uzavřená v krytu, který držel jako, který jako kontroloval její schopnosti a tak, se telepaticky spojila s Fetlem, což je její syn, druhorozený. A... co je? Lej, ajzle. No tak. No a jeho prostřednictvím jakoby zabíjela to, co chtěla zabíjet. Jako, nebo to, co potřebovala zabíjet, nebo se chtěla pomstit těm vědcům, co na ní dělali. Pokusy, vole, co je? Ne. Ne. Svůj. Sakra, tak nevidím. Tak, a dost. Vole, jsem hodil 2. Ne, 1. No, teda. Ne, vole, co je? Mě praštil granátem. Ne. No, ty au. To nebylo úplně dobré. Tak jo. Na čase se trošku soustředit, asi. Základ úspěchu, naházet tam granáty. Tam. Frag out. Ještě jeden.
Jump squad down. Prvé přijde. Ještě další tam jsou. Hehe. No, jen jsem naběhne tě. Hezký. Bez přemýšlení, to je jak v Doom o prvním. Taky klasika. Ne, že bych si stěžoval. Ještě někdo? Ne, dobrý. Že přiběhnu teď, se nadívám. Ale nejdřív se chci udělat se. Oh, to je otevřený, ty vole. No sakra, takže. Pokusíme dostat. Narychlo. Lepší než žal možná, lepší než lup. Je pila dvoje možná, ostrý má zip. Jdi na to s fortelem, nedří si moc. Ať se s tím poperem, než bude noc. Ať se s tím poperem, než bude noc. Tak to nejde. Ne, že bych se divil. Tam, a jsem se tak nějak díval, tak tam v podstatě nic není, to je prázdný. Akorát tam byla jedna ta puška, že jsem se stejně nemohl dostat. No sakra, jsem možná neměl brát. Pole. Tady máš deck. No ty vole. Tak jo. So what guys, did you hit the deck? A ty, já jsem se nikam nedostal? Sakra, tak trošku rychle. Je na čase se budu hodit. Ale. No takže ta synchronistická událost, to bylo předtím, než bylo Fetlovi 10, myslím. Tam nějak zmiňovali, že jsou 3 roky, co k tomu došlo poprvé, nebo když, jo, možná to špatně pochopil. No, měl noční růry, myslím. No, v 10 letech to bylo ta hlavní synchronistická událost, nebo co, takže. Wow, wow, wow. No a to přinutilo ty vědce k tomu, aby Almu aby ji zlikvidovali jednoduše. Zrušili ten její co mu říká, podporu životní. Tady to pálí. Takže, což se jí samozřejmě nelíbilo. Ona teda umřela během 6 dnů. Ale tak ne tak úplně. Její duše tam zůstala, takže myslím, že možná měl soustředit se trošku víc. Co děje? Co dělám já? Moje záhda. Tyjo, další kapitola, sakra. Seržanta Foxe zabili stejné hrůzostrašné síly, na které si narazil v laboratoři TAC. Ukázalo se, že nemocnice je ve skutečnosti tajný podzemní komplex. Armakem zřejmě své plány na demolici tohoto místa urychlil. Snake Fist tě varoval, že přítomnost Almy mohla aktivovat vojska replika. Ale nijak nevysvětlil, co to vlastně znamená. No my už bohužel víme, co to znamená. To jsou ti zatracení kloni z prvního fíru. Takže už nebojeme jenom s vojákama, ale už bojujeme i s klonema. Údajně to je dost možné, že to jsou kloni Gordona Freemana. Protože po tom debaklu v Black Mesa se zjistilo, že normální vojáci nemají šanci. Proč? Mám Almu rád náhodou, co kecáš? Snake fuj. Hadí pěstí, vy nebudete říkat, co mám dělat. Já myslím, že Alma je jediná pozitivní hrdinka tady. Tak trošku, ale to probereme až příště asi, takže udali pěkný pokrok. No zase, jo, tady to plikání do červená, to je asi to polec hlavy, nebo co? Almo sakra, nedělej mi nemladně do hlavy. Stačilo. Takže zatím díky za sledování, neváhejte mi dát odběr, like nebo komentář. A uvidíme se příště. Takže zatím. Čau.